Ještě takhle na začátek pár informací a hlavně poděkování za aktuálně 4310 odběratelů, ale hlavně přes 1 100 000 zhlédnutí, které na mém kanále společně máme, protože je to opravdu skvělý, je to neskutečný. Já vím, že tenhle milník jsme dosáhli v době, kdy jsem nenatáčel, kdy jsem měl takovou menší, dalo by se říct, pauzu. Strašně vám za to děkuju, jsem strašně rád, že i přesto tady se mnou jste a na moje videa koukáte, a že vás to baví. A i kvůli komentářům pod videem jsem se vlastně rozhodl pokračovat a znova začít natáčet, protože jste prostě skvělí. A proto na vás mám takovou malou prosbu. Určitě už jste o tom slyšeli od spousta lidí, co natáčí na YouTube, od spousta různých ostatních kanálů, ale chtěl bych vás poprosit o to i já. Vedle tlačítka odebírat, pokud jste dali odběr, a já věřím, že spousta z vás, který se na tohle video koukají, ano. Vedle tlačítka odebírat máte takové malé ozubené kolečko. Prosím vás, rozklikněte ho a potvrďte si, zafajfkujte si políčko, že chcete dostávat všechny aktualizace ohledně kanálu, abyste nezmeškali žádné mé nové video, protože vzhledem k tomu, jak YouTube změnil algoritmy, je toho teď opravdu plný internet, tak abyste nezmeškali žádné mé další video, to bych byl opravdu nerad. A teď už se můžeme pustit do unboxingu. Čau, já vás vítám u dalšího videa a zároveň u dalšího unboxingu. Podle názvu už samozřejmě víte, o co se bude jednat, takže to nebudu nějak zbytečně natahovat a jdem se na to podívat. Samozřejmě vezmu si na to svůj klasický unboxing nůž, nesmí chybět. A jdeme na to. A je to tady. Krása, tady už je jenom jeden roh. Sundám z toho tři zbývající. A máme ho tady v celé své kráse. MacBook Pro 13 palců. Můžete se podívat, je to teda úplně ten base model, to znamená 13 palec, 2, myslím 2,7, jo, 2,7 GHz, 13,3, 8 GB RAM, 128 GB SSD. Je to teda loňský model, 2015, protože myslím si, že ta 2016 nemá cenu. S tím samozřejmě tenhle notebook zlevnil, takže úplně super. 15 jsem nechtěl, to je moc velký. A není to prostě přenosný. Zároveň je drahý, teda musíme si přiznat. A 128 GB nevadí mi. Dostal jsem k tomu ještě terabajtový hard disk externí, který je fakt jako dost pěkný, na který se podíváme v tom dalším videu. A já si myslím, že nemá cenu nic o tom dál říkat. Je to teda Retina samozřejmě. A já jsem strašně zvědavý, strašně se těším, takže se jdem podívat dál. Jinak budu vám tady k tomu povídat ještě. Pro ty samozřejmě, který po zhlédnutí tohohle videa, nebo ještě ho možná ani neskouknou, hned začnou psát, jak jsou MacBooky úplně k ničemu, jak si na tom nezahrajou žádnou hru. Samozřejmě to očekávám, nějaký takovýhle komentář, že se tam objeví.
Ale na začátek hned musím říct, že opravdu já už hry nehraju. Už jsem z nich vyrost, dá se říct. Takže myslím si, že na to, na co já notebook používám, tak je Mac úplně skvělá věc. Nebudu vám k tomu říkat víc v tomhle videu. Tady se jedná čistě o unboxing. Možná se podíváme na nějaký další videa ohledně toho, třeba jestli se vyplatí nebo tak, protože i já jsem samozřejmě kovaný Windowsák, vyrostl jsem na Windowsu, používám Windows, až do dneška jsem měl jenom Windowsy, takže pokud vás třeba zajímá, jak si typický Windowsák poradí s tímhle notebookem a s tímhle operačním systémem a jaký je po přechodu, tak se na to určitě taky můžeme podívat. Myslím si, že na MacBook může být ještě spousta videí. Ale samozřejmě to balení, tak o to vás nemůžu ochudit. Já vím, že už jste to viděli stokrát, ale je to opravdu krása. Aspoň takhle. Jablíčko, jablíčko na druhé straně. Nahoře nápis MacBook Pro. A na zadní straně už samozřejmě ty specifikace. Takže když se na to podíváte, jak říkám, 13, 2,7 GHz, dvoujádro, i5 s turbo boostem až 3,1, takže si myslím dostatečně výkonu. Je to teda Broadwell architektura, mám dojem 8 GB, 1866 MHz, DDR3, SDRAM 128 GB, SSDčko, Retina display 13,3 palce, 2560x1600 pixelů Retina. Takže jdem se na to podívat. Opravdu jsem na to strašně zvědav. A je to tam. Je to tam. Opravdu to uživatelský rozbalování nebo ten zážitek z toho rozbalování je prostě úplně perfektní. Takže takhle vypadá samozřejmě Mac, plně zabalený, krásně novej. Takže tohle můžeme sklidit. Samozřejmě literatura. Typická. Je to typický pro Apple. Všichni známe, všichni víme. Nějaké základní brožury, MacBook Pro, informace o MacBooku. Samozřejmě samolepky, důležitá věc. A ještě poslední generace, kde je hadříček z mikrovlákna na utírání displeje s logem Apple. V tom novém MacBooku už to není. Pak tu máme samozřejmě nabíječku. Zase opět starý známý, podle mě skvělý. Konektor MagSafe. Který funguje na principu magnetu. Takže když hrozí, že si vykopnete kabel třeba, nebo někdo půjde okolo, vykopne vám z MacBooku kabel, tak v žádném případě nespadne na zem. A potom už je tu jenom prodlužovačka, kterou vlastně zacvaknete. Si to rozbalíme. Tady máme vlastně tu koncovku, se zacvakne semhle. A pokud si budete chtít prodloužit kabel, další věc, co u nového MacBooku není, tak to máte ještě prodlužovačku. Zase stejný princip, přicvaknete a můžete mít kabel další. Takže tohle je zbalení všechno.
tu nic není. A ještě si samozřejmě rozbalíme MacBook s ochranou folie. A to je úplně skvělý zvuk. Tak. Takhle vypadá klasický design, který mám opravdu rád. Zase poslední MacBook se svítícím logem Apple. Poslední MacBook s plnou konektorovou výbavou. Zase MagSafe 2 nabíjecí, dva Thunderbolty, USB 3 a slot na sluchátka. Druhá strana, čtečka na SD karty, velice důležitá věc pro někoho jako jsem já, kdo natáčí videa, velice důležitá, protože se může že jo, všechny zařízení, všechny kamery pořád používají SD karty, takže úplně skvělá věc. To je jedna z věcí, kterou opravdu nevím, proč Apple vlastně dal pryč z nového MacBooku, HDMIčko a další 3.0 USBčko. Na zadní straně jenom popisek MacBook Pro, model a tak podobně, čtyři nožičky a už jsou na něm otisky, hrozně. A vevnitř pouze folie na displej. Takže to by bylo z unboxingu MacBooku Pro všechno. Já doufám, že jsem na nic nezapomněl, co jsem chtěl říct, protože je to opravdu strašně, strašně skvělý zážitek. Jsem na to strašně natěšený, takže v dalším videu se podíváme na ten proces, první spuštění, první zapnutí. A to by bylo z tohohle videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Určitě dejte like, pokud tomu tak je, pokud máte jakýkoliv otázky, dolů do komentářů, určitě odpovím. A pokud byste chtěli další videa, nebo vás napadá jakýkoliv video ohledně MacBooku, tak mi to určitě taky napište a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se zatím krásně a ahoj!